8. kapitoly od 34. do 37. verše. Zavolal totiž Ježíš k sobě zástup z učedníky a řekl jim: kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mne. Neboť kdo by chtěl zachránit svůj život, ten o něj přijde, kdo však přijde o život pro mne a pro evangelium, zachrání jej. Co prospěje člověku, získá-li celý svět, ale ztratí svůj život? Jak by mohl člověk sám získat zpět svůj život? Tolik slova písma. Sestry a bratři, v úterý bude svatého Václava a tak mě napadlo se zamyslet nad otázkou, zvláště tedy v naší církvi, jak je tomu s mučedníky víry a jak je tomu s mučedníky víry v dějinách. A pak mě napadla otázka, a jsou v zástupu nebeském, který se raduje v nebesích a který také viděli pastýři při narození Ježíše? A další, možná ještě provokativnější otázka, a přimlouvají se za nás? To nedokážeme říci, ale v listu Římanům nás apoštol Pavel ubezpečuje, že při našich i všech nesmělých modlitbách je s námi Duch Svatý jako průvodce. Ale i bez toho kultu svatých. Všem jsou nám a mohou být mučedníci příkladem. Obvykle lidé berou tu připomínku o něch svědců a svědků víry tak nejspíš asi jako volný den, kdy si mohou přispat nebo nemusí stávat do práce. Nebo tedy v tom lepším případě připomínku českých nebo světových dějin a toho konkrétního výročí. Ovšem zapomínají na to u těch zmíněných postav, na čem ti to stavěli. Na křesťanské víře. Kristus vám zanechal příklad, i když přicházejí různé zkoušky, píše Pavel Římanům. No a s touto jakousi nevědomostí, abychom pro stromy nezapomněli vidět les, abychom nezapomněli na kořeny víry, s tím ovšem bojoval už apoštol Pavel. Když píše, Pavel zasadil, Apolos zaléval, ale pozor, vy jste nebyli pokřtěni ve jméno Pavlovo například, ale to Kristus dává vzrůst. A tak tito svědkové a mučedníci osvědčili právě svou víru, ale jsou nám příkladem, nikoli Bohem s malým B nebo bůžkem. Jsou nám příkladem, a i když jsou to někdy i legendy, my můžeme stejně jako nad texty písma uvažovat o tom, kolik lidé obětovali pro víru. Zpočátku, jak daleko třeba chodili na bohoslužby, jak čelili posměškům pro víru a jak se s tím vyrovnávali. Třeba na mém rodném Valašsku, tam všude na těch panstvích katoličtí páni, takže jediný tolerovaný sbor byl v Těšíně, kde při té altrštecké konvenci prostě povolili asi 5 chrámů v celém teda jako království zemí koruny české. No a tak tam chodili aspoň na svátky. Dneska ten kostel má asi 3000 míst a samozřejmě tam té svobody požívali, tam už bylo to německé panství, ale samozřejmě, když chodili ti tajní poutníci a chodili teda v noci, tak zase tam byli ti drábové, kteří jako je kontrolovali a tak. A právě toho se týká to naše téma té vytrvalosti víry, že právě navzdory tomu všemu jim a těm mučedníkům a jak je nazýváme, jim stálo a stojí za to nést slovo naděje. A ve víře pak nejsme nikdy sami. Máme i svědky, pomocníky, kmotry, bratry a sestry a jak jim všelijak říkáme, nejsme prostě na té cestě sami. A to platí i tehdy, když můžeme chovat někdy i těm přímo teda řečeným legendám, skepsi a nedůvěru. Ono říká se, že kdo nevěří Pánu Bohu, ten už věří všemu. A vidíme to někdy kolem sebe. Slovo legenda znamená doslova to, co se má vyprávět, či příběh určený k poučnému vyprávění. A u té legendy právě, jak
to jsem nevymyslel, to napsal jeden bratr historik, je třeba ptát se ne, jak to opravdu bylo, ale co to vyprávění chce říci a co pro nás znamená. Legenda tak není pouhou smyšlenkou, ale podobenstvím o tom, co je dobré a co ne, i jak rozumět příkladům těchto Bohem oslovených lidí. A právě proto jde vždycky o něco více než o historii. Taky právě, a toho se týká třeba jako moment obrácení ve víře, kdy prostě na první poslech se může křesťanské kázání zdát jako taková trochu nepovedená přednáška z historie, ale prostě důležité je tam to, kdy Pán Bůh člověku otevře oči pro to, co je dále zatím. A tak my můžeme rozumět i těm příkladům těch Bohem oslovených, těch našich předků ve víře. A to jsem třeba ještě nezmínil vůbec o tom, že na pozadí legendy o svatém Václavu můžeme uvažovat třeba o ideálním politikovi v čele národa, ale to by bylo na jinou debatu. Když jsem kázal o improvizované křížové cestě po křížích a božích mukách v okolí, jsem tak procházel a fotil, a tak jsou nám připomínkou nejen víry našich předků, ale mohou být i na té cestě ukazatelem a inspirací. Svatý Václav teda ve své době moc takových ukazatelů neměl, můžeme říct, že nebyli ještě v módě. A dneska je často přecházíme, aniž bychom se nad nimi hlouběji zamysleli. Když jsem dal tady přes ulici na ten chodník k zastávce tabuli zvoucí do otevřeného kostela a lidé, jak šli od autobusu, tak tu ceduli tak jako způsobně obešli, aniž by třeba se podívali, co je tam napsáno. A tak spolu se svatým Václavem můžeme my vzpomenout i těch, kteří nás různým způsobem a v různý čas doprovázeli k víře. A vracím se k tomu apoštolskému svědectví. Ti zasadili, zalévali, pěstovali nás nějakým způsobem. Ale Pán Bůh to byl, kdo dal vzrůst naší víře. A tak ta naše víra může a má snášet různé rozmary počasí, ale právě díky Božímu požehnání jsme teď tady. A spolu s tím svatým Václavem je nám ta dnešní situace v něčem podobná. Dost lidí se ptá, jestli je naše země křesťanská, nebo jestli je ještě křesťanská. Ať si odpovíme jakkoliv, můžeme vzájemně posilovat svou víru a vydávat svědectví. A od Václavových dob máme mnohem více možností. Písmo, křesťanská svědectví, misijní kalendáře, máme místo, kam můžeme lidi pozvat, totiž náš sbor. A tak modleme se za víru naši i našich bližních, když si smíme a můžeme říct ve svobodě, navzájem vydávat svědectví. A tak se k Pánu Bohu s důvěrou nyní modleme. Pane náš Bože, děkujeme ti za příklad svatého Václava a všech svědků víry, kteří byli kdy důležití i pro nás osobně. Prosíme tebe, dej nám, abychom se s celým tvým zástupem svědků dokázali ve víře radovat. A abychom si svou víru nenechávali pro sebe, k tomu nás prosíme, posiluj. Amen.